Vzpomínáte si, jak to vypadalo v obečku o rok nazpět na posledním středečním prázdninovém mejdanu? Asi takhle. Vůbec poprvé se za pultem potkali DJ Mech a DJ Tomáš Fulka. A mejdan to byl monstrózní. Proto jsme se rozhodli tuto party pro vás vylepšit. Ve středu 28. srpna narozeninový mejdan. Všichni, co se narodili v srpnu, mají vstup zdarma a 100 korun na baru. Po roce spolu za Mixpultem největší blázni DJ Mech a DJ Tomáš Fulka a další DJs. A to není vše. Hobečku vystoupí exkluzivně Abde se Charlotou a představí vám jako prvním svůj nový song Poslední. Tady už snad není co dodat. Narozky jsou jednou za rok, takže ve středu 28. srpna nástup 21.00 v Hobečku Pardubicích.